Já to potřebuju něčím nastartovat, ten YouTube, vole. A když si to nastartuju, porníce se budu jenom rád. Jo no, teďka máme 13 klíč. Ale p***a babe, tě to na Slovensku nepovezu. Ty, to mu... ty čo, všichni si to musí vyfotit. To je ta platonická láska, já ju chcu. Ornice! Kurva, ta by se v té garáži úplně výmala, ta značka. Zvědavej, za dlouho Jara už přijede. A do toho kopce mě to mrtě bavilo předjíždět ty kamiony. A snad toho nezmokneme, pár kapek spadlo, tak uvidíme. A? Náš pan bude se Suťou, pozdravím ho. Jenom čumí. Jošu, tož to Jaroušu, viděl jsem tě naposledy, že byl tak 200 metrů za ním, tak uvidíme. Jestli to vůbec vyjedeš ten kopec. Jakože to je kopec tak p***, co si vám povíde. Je tady! Jo!
se ještě rozbije hubu. Teď jsem se asi posral, vole. Tady mám, jak to snadnout, vole. Se peklepu, vole. A to máš to zase zadřel. To je kvůli tobě, vole, že jedeš jak posranej. Jako co si budem povídat, není to ideální cesta na něco takového. Tak, uvidíme. Ani neštěkne. Mám strach, že jsem dojel. Tohle to mi něco připomíná, k***. Minule jsme na Slovensku, až jsem musel na sériovce, protože jsem přesně na téhle protlavil píst. Asi 5 km od domu, a mi potom tlačil do domu. Tam je to bude v pořádku. To není úplně kličí. Když tak je poblíž temný. Takže se chvíli. Mám podezření na to, pičo. Že ta hlava, že bude něco s pískem, vole. Pičko sles. Ty pičo, to si děláš, prdel. Asi jo, pojďme si na telefon, tam je rbajka, a tam se podívej, kde jsme. Tak, je to provizorně složený na jeden kroužek. Uvidíme, jak daleko dojedeme. Kamarád na Slovensku je nachystaný s vozíkem, tak se uvidí. Pís bude připravený na Slovensku, takže jenom se dostat na Slovensko. Otázka je, jestli se to povede. To bude asi nejzajímavější výlet tohoto roku. Myslím, že Tallinn bude v klidu oproti tomuhle. Jsem optimista. Tak právě jsem ujel 15 km. Chytám mírný optimismus, byl tady první takový trošku kopeček. A ztratil jsem Jarina. Ještě jakože, jo, už jede. Ujel jsem mu v tom kopečku. I s tím jedním kroužkem jsem byl schopný jak kdyby ujet a vyjel jsem ten kopeček jak kdyby celkem bez problému. Takže první mírná dávka optimismu, ale bude to ještě hodně zajímavý, no. Uvidíme, jak to dopadne. Piči, babeta nemá tah, kurva, aby nás vytáhla nahoru, aby mi vytáhla nahoru. Musel urvalo prosto Milanko a ještě kurva začal tady nějaký mahagonský p***. Dešnej prales na nás. Pičo, proto než vole, jak to mám do huby. No ano, ano, blesk, do p***, co teďka? P***, teď mi třeba vyhlub p***, p***, já to
Kdyby tady byl aspoň most, po který se dá schovat. Jaroušu, zkusíme stopovat. A to houby. No, víš to někdo? Na to tu kameru zapnu a já. Kokos, my se dneska se musíme tak moc kvalitně opít, že to snad není možné, ale já to m***. Naště toho je gra, počkám na ně. To je proč ne, že? Tak máme odpověď na to, co může být horší. Můžu začít padat třeba kroupy, že ty m***? No, paráda. Ano. Už jsem viděl jednorožce s*** tu, ale aby se něco tak brutálně s***, to není možný. Tohle bylo asi 400 metrů od nás. My jsme tam pěšky stihli dojít dřív, než začal ta cica. Dokonce jsem aj Jarinovi ujel, teďka jak se to schladilo, tak to jelo 60 do toho kopce i s tím jedním kroužkem. Bůh ví, jestli mu to jelo. Čekám každou chvíli telefona od něho. No, uvidíme. Už jede. Lidi, já vám říkám, jestli tohle video nebude v trendech, tak si mě nepřejte do piče. Takhle jsem ještě kvůli ničemu takovýmu netrpěl. Opovažte se, jestli to nebude v trendech to video, ty. Tohle to prostě musí jít do trendu. Chápete to? Musí. Pepí. Trošku optimistický vstup. Tentokrát už jsme na Slovensku. Buchlov už je za náma. Moje babeta jede líp jak tahle babeta a já mu pořád ujíždím. A to jsem zadřel, prosím. Ale přejďte se chvástám a za kilometr uslyšíte, jak jsem to zadřel po druhý. Bez tak. No to je jedno. Máme to nějakých 50 km do cíle, tak už bychom to mohli nějakým způsobem zvládnout. Jsme na kraji svých fyzických, ani tak ne, ale spíš psychických sil. Já bych řekl, že určitě spíš těch psychických sil. Ale já myslím, že to už nějak zvládneme. Musíme to nějak zvládnout. Jsme dobří, kurva. Máš YouTube? Já jsem velký YouTuber. Jsi YouTuber? Mám skoro tisíc odběratelů. Olomoucký, youtuberský, jak bys ho nazval, local hero. Local hero. V tom případě je Jari local god. Já to mrdám, ty vole. Prosím. To je osud toho, kdo usne první tady, kurva. Ty koko. Tak. Další den ráno. Jsme pobalení. Vyrážíme na ten sraz. Ty běž do prdele, Jarine. Jarin se včera ožral. A je mu ještě blbě. Tak co? Všichni jsme se ožrali, ale Jarinovi jediný mu je ještě blbě.
nebo jedinej to přiznává. Tak, první pauza tohoto dne, tohoto výletu. Babeta si na novej pís celkem zvykla, byli jsme zde. No, babety zatím jedou dobře, moje si se zvykla na ten pís celkem v pohodě. Jakože v prvním kopcu jsem myslel, že to šlahnu o zem a že už na tom životě nikam nepojedu, ale pak se zdá, že se to sedlo a jej to přestává už zvonit, už to začíná prostě sedat. Zdá se, že to bude asi dobrý. No, tak uvidíme ještě. Teďka čekáme na Jarina, který čeká pod kopcem, protože se mu tam přehrálo. Asi má potíže s vapem nebo s čím. Uvidíme, zjistíme.